Zdravec lidi, já jsem Mike Godwin, je pátek, Godwinovy myšlenky. Týden vždycky uteče jak úplně splašená voda. Já totálně nestíhám, furt se něco natáčí, furt se něco dělá, furt se něco děje, furt je to prostě úplně na palici. Hele lidi, úplně první, středeční speciál, díky moc za odezvu, za to, že je to pěkný vape, ten Freemax. Neudělal jsem u něho test TCčka, omlouvám se. Dodělával jsem si ho potom, prostě zkoušel jsem to TCčko. To TCčko je na něm dobrý, není nejhorší, není nejlepší, není to nějaký úplně ultimátní TCčko. A zase za tyhle ty prachy, oh yeah, kámo, vypadá to dobře, funguje to fajn, líbí se mě to, je to dárkovka. Furt se ptáte na můj mod, jak to bude vypadat, takže lidi, bude to vypadat tak, že bude brzo v republice, prvních 2000 kusů už se vyrábí, sbírají se předobjednávky, takže se domluvíme s českýma shopama, který vám přímo zavedou předobjednávky a pustíme se do toho. Už vím i cenu, velmi zajímavá. OK, cena je tam, že nedostane se na cenu MBVčka, ze startu ne, za A, je to hliník, za E, všecko na tom bude CNCovaný, CNCčkovaný, tak CNCovaný, a jasně, CNC machining, za C, bylo AB, za C, je na tom nový čip, ku podivu pojmenovaný Godwin čip, paralelní zapojení, potenciometr, OK, nějaký speciální funkčnosti, které já jsem si vymrčil, že tam prostě chci. A všechny ochrany a všechno, takže... Paráda, hej, mám z toho fakt velikánskou radost, já se chovám jak děcko, ale prostě z toho mám obrovskou radost, jo. A uvidíme, co na to dovpo v rámci nového roku, potom chvilku po novém roce bude vycházet ještě jeden mod s nima. Jo. Moje designy se jim líbí, jsou velmi spokojení, považuji to ku podivu, už jako jsem z toho překvapený, protože samotný vedení DOFPA, CEO DOFPA, chce za mnou do Česka přijet na návštěvu, prosím madam. Teď se nemůžete podívat, protože nedu na 360. A chcou si pokecat, co a jak, protože ty designy ode mě se jim líbí, ty moje návrhy, i funkčnost, i všechno kolem, takže bomba. Já z toho mám prostě velikánskou radost, hej, to je mega success, úplně oh yeah, kámo! A uvidíme, no, co a jak. Hele, ještě mám jednu takovou zprávu v rámci toho světa vapingu. Teďka jsem viděl nový atomizér, který má zase něco jako měli keramiky, žhavicí destičku, kolem které se odpařuje, tak jsem strašně zvědavej, o čem to bude. Pro mě to osobně nemá moc šanci na úspěch. Pro mě je to něco jako tovární hlava, prostě není to velikánský lákadlo. Jo? Je to spíš takový lepší než tovární hlavy, ale není to DIY-ko pro mě, protože si do toho prostě nenamotám vlastní spirálu, ale jsem na to svinsky zvědavý, takže hned jakmile se mi dostane do ruk, bude reviewčko, bez debaty. Jo. Idea celkově vypadá zajímavě, pokud to fakt není keramická deska, je to nějaká jiná deska, bude to bomba. Keramiky tupla v těch kapácích měly jednu nevýhodu a mají jednu nevýhodu do dneška, když se vyrábějou. Ten atomizer se rozpálí, následně jak tam naleju chladný likvid, tak ta deska praskne. To je prostě na pytel. Nemluvím o tom, že při žhavení té keramické destičky se uvolňují mikročástice z této desky a ty prostě vdechují, zapichují se mi do plic a je to keramika, která je pro tělo absolutně nestravitelná. Takže jo, je tam problém potom. Je tam potom velikánský problém časem. Může vzniknout, ne že je, ne že musí být, ale může vzniknout problém, což je prostě nepříjemný. Jo, takováhle technologie je strašně dobrý nápad, obrovský dobrý nápad, ale chce to prostě dochytat. Hele, já si dodat kafe. Tak se tam musíš nahnet, nasrát, kámo, jasně, chápu. Chápu, že seš... Teď ty seš fakt piča, kámo, ale. Jak ty demente, vole, vylízanej. Tohle miluju, hlavně pičo, jak jsem tam první všude, vole. Ksindle, vole. Přepočítal jsem ještě zuby na zpátečce, vole. Díky debilovi, vole. Wow.
Ale koukám se, že jsem na kafe přijel tak akorát. Takže jo. Vypínáme hudbu. Jedu přes Spotify, Bluetooth v autě, takže maximální spokojenost. Hele, co bych ještě já řekl teďka, než půjdu na kafe. Včera výborný stream, ze začátku dost cancer jako, hej, nesnáším děcka, začínám fakt nesnášet děcka, lezou na stream, ptají se na sračky, Majku, jak poznáš, že je to děcko, hej, kámo, jenom děcko se zeptá, jak jde ment, a prostě mě to vadí, já nechci radit dětem, ať si vapují, ať si chlástají, ať si berou drogy, to je všechno problém dětí, rodičů, školy, není to můj problém, já tady nejsem Ježíš na to, abych to řešil, ale pro boha, ať se mnou nebaví a ať neskoušejí ode mě získávat rady. Pro boha, od toho mají Lukáše Karotku, tomu je to jedno. Jo? Ne mě prostě, mě ne. Ale jinak výborný stream, tyjo, bavil mě. Úplně si ho užívám. A jo, důležitý, ke streamu, tak jsem chtěl říct Brno, mám to trošku spojený s Brnem a se sushi rolkou a já nevím, ze spoustou různých věcí. Hele, kámové, 15. v Brně bude sraz, zase první se potkáme někde u Ondry, možná na prodejně, pokec, jo, výběr a tak dále, takže Gold Drive Brno Mezírka, následně se potom potkáme v Šenku, já si zapomenu, jak se ten Černovický Šenk, nebo jo, myslím, že Černovický Šenk, nebo tak nějak, je to hned vedle Psychiny, zase máte dole odkaz pod videem, já hned jdu napsat Ondrovi, ať udělá v kalendáři akcí nějaký odkaz a budeme se na vás těšit. Mimochodem, kdo přijde na sraz, tak samozřejmě pokecáme, to je jasný a navíc to bude pro mě takový trošičku výroční, protože jsou to skoro 2 roky, co natáčím videa na YouTube, skoro 2 roky, rok a 3/4 a slavím kulatý narozeniny, takže přijďte, pokecáme, zasmějeme se a tak dále, můžete mi dovíst dárek. Jako já obecně narozeniny neslavím, ale prostě pár kamarádů, pár známých, jsem strašně rád za to, že si dávají tu práci, tu námahu, aby ty narozky pro mě byly aspoň trošku zajímavý prostě. OK lidi, hej, jdu na kafe. Kafe mám za sebou, krásný kafečko, pokud chcete mrknout, jak to tam zase vypadalo, tak druhý kanál. Gear Vlog, součást 360-kovýho pátečního videa, decentního testu před čím? Před velkým reviewčkem na 360-kovou kameru. Pátek, tu, prostě si Brno užívat, pohodička. Ale má fakt famozní kafe a ještě dneska večer přijde Hugo Fats Losos. Budeme ještě na jedno kafe, ale musím napsat Hugovi, že Maník zavírá cca o 17:45 místo v 6, protože má nějakou akci, nějakou pařbu domluvenou. Tam ten bábec se mě strašně líbí. Ten červený. Ten by prostě stál za to hrát dokupy, takhle z nablbnutí na driftovačku úplně. Jo. Co máte v plánu vy na víkend? Však pište do komentářů. Já sednu do auta a pojedeme se ještě někam nějaký klasický obyčejný kafe, já? No. A co dál? Co bude příští týden za reviewčka? Hele. Příští týden si dáme, až do Vánoc, si dáme nějaký hezký speciály. Bude na 6. prosince, pro vás mám nachystaný mikulášský, bude krátký, ale doufám, že zábavný. Sit down o tom, jak jsem slavíval Mikuláše jako mladší. Oh yeah, risk of ice, bacha na to. A pak budou 2 Asmody. Mezitím ten sraz 15. takže video samozřejmě ze srazu určitě. A mezitím, hele, mám tam nějaký základní sety. Těch bych se rád zbavil a po novém roce naběhneme s novýma atomizérama na nějaký velmi zajímavý reviewčka s nějakýma pěknýma módama a podobně, jo? Takže můžete se těšit potom na třeba Degre, který osadím Sirénem 22, můžete se těšit na Kryuse 2, na Faraona Mini,
na nějaký zajímavý kapáky, na squonking, mám tam ještě několik squonkových atomizérů, které nejsou dodělaný. Mám tam třeba úplně brutálně hovacký 30 mm šíleně velký kapák, který je na brutální mraky, ale chuť teda z něho nebagruju nějak moc úžasno, protože ta 30 mm čimny je prostě fakt jako strašně veliká, hodně se to naředí, ale proč ne? A takže příští týden nějaký Baptia, nějaký Joytechy, všechno základní trubky, něco na MTL-ko a teda, takže takový jako light, easy, krátký, rychlý, jednoduchý videa, který vám určitě spraví náladu, potěší vás. Ježíš, ono to musí jet, tyjo, roztroušený jak skleróza, tyjo. Přede mnou Subaru, pěkně, Subaru já rád. A já si myslím, jako, že před těma Vánocema to nechci nějak rokit. Mezi svátkama určitě uděláme streamec, já si myslím, že budeme dělat i nějaký 20-tisícový stream, protože mám 19 200-300 odběratelů, teďka nevím, tak nějak. A blížíme se k té 20 jako celkem hodně rychle, denně přibývá cca 100 lidí. Takže pár dní a jsme na 20 000, takže uděláme velikánský stream. Já si určitě přizvu nějakého hosta, děláme prostě asi nějaký takový jedovatý pokec, uděláme Jackass, likvidovej Jackass, can you vape it, vole, jasně. A tak no, zábava, baví mě to všechno díky vám, ta trocha canceru, ta se dá rozhejbat v rámci toho, že kolem mě banda parádních lidí, strašně milých a vůbec jako, jo. Máte ode mě velikánský palec nahoru za všechnu podporu, za všechno. Prostě jsem to říkal teďka nedávno, na posledních pár dní mám takových šťastných, úplně spokojených, poslední měsíc, pajvoko, fakt jako happy. A nenudím se, rozhodně se nenudím, je to fakt pecka. Tady za tohleto parkování bych ty kokoty liskal po palici normálně, ok, tak jsem taky naseru, bude sranda. To je prostě parkovat takhle v zatáčce, já bych za to bral papíry aj. Normálně odtáhnout auto, čau pipi, vole, policajti by si viděli, kdyby nebyly máčky, vole. To je docela škoda, jsou to máčky. Jinak byl jsem v Brně, samozřejmě u Možnarovců a na návštěvě. A řešili jsme nějaké věci a byl jsem se podívat na vánočních trzích a jakože se kec prostě, jo. Pecička. Že lidi, mě teďkom nenapadá nic moc, co bych vám řekl, co bych vám ještě mohl předat v rámci nějakých mých myšlenek teďka. Tyhle ty budou pro změnu strašně krátký, jestli budou mít 15-20 minut, tak to bude moc. Jedu si do Lidlu nakoupit, no, tak to vám zase jako nebudu popisovat, nebudu ukazovat, že jo, prostě Lidl. Já Lidl nakupování nemám moc rád, nevím jak vy, ale mě jako úplně neštimuje. No. A zde jediný, co mám kousek od baráku. Pošta, ještě pošta, to je taky takový zajímavý docela, pošta. Jo, hej. Nestresujte s balíkama, vypíná motor, takže se vypne audio. Nestresujte s balíkama z Číny a podobně. Teďka je strašně moc akcí, samozřejmě. Čína má Black Friday, Čína má Cyber Monday, Čína má prostě teďka kde co. Moc s tím nestresujte, že to česká pošta dodává strašně pozdě. Že místo NL Post používají CN Post a že to trvá měsíc, dva a půl měsíce. Protože, hej, teprve teďka třeba po měsíci se mě hnul jeden balík někde z nějakého pitomýho čínského letiště Quang Cheng Keina, tyjo, úplně prostě jako sekec. Jsou tam strašně nátřesky. Ta Čína musí mít miliardový obraty během pár dní, jo, jako úplně prostě šílený čísla, bez běsilí. A ta pošta hold prostě nebude stíhat, jo. Vezměte si, česká pošta, svý pošťáky platí strašně špatně, strašně na pytel a nestíhají a prostě rozvážují to úplně na párek a čím horší platy, tím samozřejmě horší lidi, že jo, on pořádnej člověk za houby plat nebude ochotný pracovat. A je to tak všude, je to tak úplně všude, jo. Čínská pošta, anglická pošta, Nederland pošta,
švýcarská pošta, všude to prostě trvá, jediný co frčí je DHLko a FedEx a podobně, tam to prostě frčet bude vždycky, tam je to prostě nářez, ale vezměte si přesně v obráceně, česká celnice, já mám celní řízení vybavený na DHLku za jeden den, jo, jeden den, nebo na FedExu, nebo prostě na UPSC, nebo na čemkoliv, za jeden den je to prostě hotový, ale hej, česká pošta jim trvalo 5 dní, než mi z celního poslali nějakou žádost o doplnění dokumentu. A ty celní deklaranti už nejsou zase jako úplně špatně placený, prostě to mají v piči, no, tak nestresujte se, ono to dojde. Ono to dojde a proto se říká, to někdo nevím, někdo na skupině 2 měsíce před Vánocema řekl, hej, prostě nedív se, budou Vánoce, a vám ten dotyčnej, který si na něco skýšoval, mu říká, jsi debil, Vánoce jsou za 2 měsíce. Ne, není debil, prostě Vánoce frčej od září. Vánoční nákupy frčej plus minus od září. Je to vidět na obchodech, je to vidět všude, je to vidět na marketingu každého pořádného obchodu, je to vidět i na marketingu Gearbestu, je to vidět na marketingu úplně prostě všech, včetně mýho marketingu, jo. Já si budu dělat taky nějaký vánoční sněhový téma a podobně, a prostě mám takovou jako jinou náladu. A je to fičák, no. Prostě to bude chodit pozdě ty balíky. Po novém roce se to vyklidní, po novém roce to bude pohoda, ale kdybyste viděli ty hory balíků, které jsou na jednotlivých poštách, a hej, já jsem tady čekal přes týden. Ježišmarja, to má rty jak paviální zadnici, no ty vole. No to ne. Já jsem tady přes týden čekal, prostě, co přes týden, 14 dní jsem čekal, než na SPU Olomouc se pohnul balík, jo, takže pevné nervy, hlavně pevné nervy. Lidi, díky za koukání, užijte si pěkný víkend, pěkný volno, zrelaxujte se, nekuřte cigarety, jasná věc, není to zdravý, a buďte v pohodě. A odebírejte, sdílejte, lajkujte, jako vždycky, mějte se, zatím čau. Co kdyby ses tam přilepila? Ne, tam bych to přilepila. Co ses tam přilepila? A proč to nepřilepíš na tvrdo na strop? Hej, Dominika řeší vánoční výzdobu, vole. Hej, pičo, kámo. Machcakr. Tak schválně, jo? Já bych ti poradil. No nic, mějte se prostě, tu jsme se jednou loučili, takže pěkný ticket. Hej, tady máte easy ticket, vole. Pojď tam, bráčo. Chtěl se reklamu, stáni, vole, easy ticket, kámo. Stáni si apku a budeš doma. Je to easy, kámo. Hej, placáka, vole, kámo. Jasný. Hej, Dominika, dívej, hej, cirkus, kámo. Já ta co to tam chci nalepit, ne? Jo. Tohle. No, a teď měli toto? Jo. Ukaž kozy. Já jsem myslela, že nikdo. Michale. Hej, to je artista, kámo. Jsem úplnej debil, jasně. Hej, dali. Utyče se tam, co je trochu jinak. No, takhle? Jo, jasně. Hej, no nic, já se dobavit, vole, já jdu zhodit. Ne, Michale.